Rose Dogonile, and Daniel Strand. Sing socks. every day we had to sing a song. I'll be waiting on the floor, all the stairway house and the door. Girls will find it difficult to roll, yeah. Woo! Excuse me, I have a sing sock because in my very strong words. And now, moje podnožky jsou můj život, já nemůžu bez nich žít. A proč bychom v nich neměli být, nechám si o nich jen snít. A teď všichni. Smrad, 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 já si cítím smrad. Yeah! Moje ponožky jsou můj život. Nemůžu bez nich žít. A proto mi je lidi neberte. Opravdu mi je neberte. Máme je rádi a to my myslíme vážně. Mhm.